Tak já vás zdravím u druhého videa, které se týká měsíce a podíváme se na to, jaké měsíc vykonává pohyby. Měsíc vykonává několik pohybů, pro nás jsou nejdůležitější tři a to je pohyb kolem své osy, kdy se měsíc otáčí takhle kolem své osy. Potom je to pohyb kolem země, takže ten máme znázorněný tady, ale lépe bychom měli říct, že se otáčí kolem barycentra, to znamená, že to centrum není tady uprostřed země, ale nachází se někde tady, necelé dva kilometry pod povrchem země a kolem tady toho společného těžiště uh, se potom otáčí dvojice, Země, Měsíc, takže Země se tak jako batolí a kolem ní se otáčí Měsíc. No a ten třetí pohyb je kolem Slunce, které máme znázorněné tady z téhle strany. Kolem Slunce samozřejmě se Zemí. Uh, již brzy po vzniku Měsíce došlo k situaci, kdy doba oběhu kolem osy, takže Měsíc se otáčel kolem osy a kolem Země trvá stejně dlouho. takže tak dlouho, jak se otočí měsíc takhle kolem své osy, tak za stejnou dobu se otočí kolem Země. Tento fenomén se nazývá vázaná rotace a není to nic výjimečného. Vázaná rotace je typická pro měsíce všech vlastně velkých planet ve sluneční soustavě. Co to znamená prakticky? Prakticky to znamená, že ze Země, když se díváme ze Země, tak vidíme stále stejnou polovinu měsíce. Dokud nezačaly lítat družice, tak jsme neviděli tady tuhle tu zadní odvrácenou stranu měsíce. Prostě vidíme pořád tu stranu, která je převrácená k nám. Vázaná rotace vzniká působením gravitační síly Země na Měsíc a protože Měsíc působí také na Zemi gravitační silou, tak její rotace se zpomaluje. A před asi půl miliardou let trval jeden den na Zemi asi 22 hodin, to znamená, doba, za kterou se Země otočila kolem své osy, trvala asi 22 hodin. Do současné doby se zpomalila na momentálních přibližně 24 hodin. A pokud by Země měla dost času, dejme tomu nějakých 50 milionů let 50 miliard let, tak by se dostala také do vázané rotace s měsícem, takže vlastně obě tělesa by k sobě byla nastavena stále stejnou polokoulí. Takže země a měsíc by takhle byly spojeny nějakým provázkem a stejně vždycky o stejný kousek, jako by se otočila země, tak by se otočil měsíc. Ale vzhledem k tomu, že ta doba je 50 miliard let, tak za tu dobu už ani země, ani měsíc pravděpodobně nebudou existovat. A tedy tenhle ten typ rotace, vázaná rotace, kdy ta planeta s tím měsícem jsou oba stále naklonění k sobě stejnou Polovinou stejn, stejnou částí je momentálně u pluta s Cháronem. Dráha měsíce kolem země, takže tady máme zemi, tady máme měsíc, tady máme tu dráhu, tak ta dráha je eliptická. Přibližně, to znamená ta vzdálenost, tady tahle ta vzdálenost má přibližně 400 000 km. Měsíc je asi 400 000 km vzdálený od země. Je to asi 10 zemských rovníků. 10krát, jako kdybychom narovnali rovník, tak uh, taková je vzdálenost mezi Zemí a Měsícem. Ale tato vzdálenost výrazně kolísá. Tady jsou ty vzdálenosti, to znamená, tohle je, kdy je Zemi hodně blízko, tohle je, kdy, kdy je daleko a vidíte, že tady je 410 tisíc kilometrů a tady máte 360 tisíc kilometrů, takže ta vzdálenost je opravdu jako hodně kolísá. Uh, ještě možná, když to vrátím, tak uh, tady je vidět, že ta rovina po které měsíc obíhá kolem Země, tak není zhodná s rovinou, po které Země obíhá kolem Slunce. Takže Země obíhá kolem Slunce, tady po té šedé rovině, a tady tahle ta rovina, po které obíhá měsíc, je v té rovině Země kolem Slunce skloněná asi o 5 stupňů. Tady je to vidět asi o 5 stupňů. Ta doba, po kterou se měsíc. O, po kterou měsíc obíhá kolem země, tak e, se určuje různě, můžete najít různé čísla, protože se buď určuje k vzdáleným hvězdám, tomu se říká takzvaný siderický měsíc, který je asi dva, trvá asi 27,5 dne, anebo, což je asi pro e, určování ze země e, lepší nebo praktičtější, tak se určuje doba, kdy se měsíc dostane do stejné polohy vůči slunci, to znamená tady odsud se dostane zase zpátky tady sem do stejné polohy vůči slunci. To znamená, že oběhne všechny fáze, od, to znamená úplně k první čtvrť nov a třetí čtvrť, nebo nov, první čtvrť, úplně k třetí čtvrt. Takže oběhne všechny tyhle ty fáze a tahle ta doba trvá asi 29,5 dne. jak jsme si říkali, tak k Zemi je měsíc přikloněný stále stejnou polokoulí, takže tady Tahle stejná polokoule je pořád stejná, přikloněná směrem k Zemi, a, ale osvětlení Sluncem se během měsíce mění. Takže tady vidíte, že na začátku toho měsíce je osvětlená ta část, kterou ze Země nevidíme. Naopak v polovině toho měsíce, ten 14. den zhruba, je osvětlená ta část měsíce, kterou vidíme. A podle toho, která část měsíce je přikloněná k Zemi a která je právě osvětlená, tak rozlišujeme fáze měsíce. Takže tady máme měsíc ze země, ta část, která je vidět ze země, je neosvětlená, ta, která není vidět, je osvětlená, takže na obloze nevidíme nic, říkáme tomu nov, Ma, jo, žádný měsíc nevidíme. Tady vidíme první čtvrt, to znamená, že tahle ta polokoule je přikloněná k zemi, tahle ta je osluněná, tahle ta je zastíněná, takže vidíme čtvrtinu, vidíme vlastně písmenko D a proto tomu se říká také dorůstá, takže v tuhle chvíli se měsíc zvětšuje. Když se dostane do téhle polohy, tak je to úplněk, protože je osvětlená polokoule, kterou vidíme ze země. To znamená, že vidíme takový ten velký jasný měsíc na obloze. No a tady v tuhleto chvíli zase tu část vidíme ze země, osvětlená je jedna čtvrtina, jedna čtvrtina je tmavá. Musíte si představit, že se díváte směrem dolů, protože vidíte písmenko C, to znamená, že měsíc touhá a jeho velikost zmenšuje a dostane se zase do téhleté pozice, kdy osluněná je ta část, kterou nevidíme, takže jsme v, úplně, v novu. V novu. Pokud by země, měsíc a slunce obíhaly v jedné rovině, my jsme si řekli, že ty roviny jsou skloněné asi o 5 stupňů, ale když by obíhaly v jedné rovině, tak vlastně každý měsíc v úplňku, v tu chvíli, by bylo zatmění měsíce a každý měsíc novu by bylo zatmění slunce. Ale právě protože země má tu dráhu, to mám někde ještě jo, tady to vidět, protože ta země, protože měsíc neobíhá po stejné jako ve stejné rovině, jako obíhá země kolem slunce, tak vlastně mm, se střetnou jenom málo kdy. To jenom, jenom několikrát občas bývá zatmění slunce nebo měsíce, když se vlastně tyhle ty dvě dráhy protnou. Tak Tady ještě vidět uh, ta vzdálenost. Říkali, říkala jsem, že někdy je ten měsíc blíž a někdy je dál a ta vzdálenost se jako hodně liší, takže proto občas ten měsíc je na obloze větší a občas je na obloze menší, závisí to na vzdálenosti. A tady máme, jak vypadají ty notlivé fáze měsíce, takže tady vidíme písmenko C, to znamená, že měsíc nám ubývá, tady nám ještě víc ubývá a tady je téměř úplně. Tak, když, si, když, se popisuje oběh měsíce kolem slunce, tak většinou se zjednodušuje tím, že centrum soustavy země měsíce umístí do středu země, tady, tady, a měsíc kolem země obíhá. Ve skutečnosti se obě tělesa otáčí kolem společného těžiště, které se nazývá barycentrum a které je teda asi těch 1700 metrů pod povrchem země. A měsíc vlastně tak jako by bytě obíhá a ta země se kolem toho těžiště takhle Kývá. Já tady nám žádný obrázek a nepodařilo se mi sem vložit video. Takže to, um, prostě to, to těžiště je někde tady a ta země se vlastně takhle za ten měsíc otočí kolem toho těžiště a měsíc to těžiště takhle oběhne. A to těžiště se jmenuje Baricentrum. Posledním třetím pohybem je pohyb měsíce se zemí kolem slunce. Ten pohyb měsíce se zemí kolem slunce trvá jeden rok. Uh, protože Země se pohybuje kolem, takže tady někde si představíme, že máme Slunce, a tady tímhle způsobem se pohybuje kolem Slunce Země. A protože Země se pohybuje stále dopředu, tak je jasné, že uh, ten měsíc se nemůže vykles, vykreslovat jako kružnice. Takže všechno tohle, co jsme si ukazovali, je vlastně špatně. Uh, obvyk, jako skoro vždycky se to takhle znázorňuje, ale ve skutečnosti ten jeho pohyb uh, vypadá jinak. Uh, asi nejlíp bych to přirovnala tím, když dva lyžaři jedou z kopce a navzájem se objíždějí, jakože předjíždějí slalomem. Jo, takže tady máme planetu Zemi a takhle kolem ní uh, obíhá ten měsíc. A tahle ta dráha, takhle asi, kdy se zase dostane ten měsíc do stejné polohy, protože tady máme zhruba stejnou polohu, tak, tak tohle to je jeden měsíc. Takže to, co obvykle kreslíme takhle jako kolečko, tak ve skutečnosti vypadá takhle. Prostě obě dvě ty tělesa se, se řítí vesmírem vedle sebe a takhle se navzájem jakože objíždějí. Zjednodušuje se to tímhle tím způsobem, ale ve skutečnosti to vypadá takhle. S pohybem měsíce kolem Slunce a Země souvisí ještě zatmění měsíce a Slunce. Už jsme na to narazili. Velmi důležité je, že i když Slunce je mnohem větší než měsíc, tak díky tomu, že to Slunce je zase mnohem dále od Země, tak se nám na obloze měsíc i Slunce jeví přibližně stejně velké. v současné době se měsíc od Země vzdaluje, průměrně asi 4 cm za rok, to myslím vychází. To znamená, že v minulosti byl Zemi mnohem blíž a tím pádem byl na obloze mnohem větší. Ale teď to vychází tak, že je teda zhruba stejně velký jako jako slunce. Ale dinosauři třeba viděli měsíc mnohem větší, než ho vidíme teďka my. No a takže pokud se všechny ty tři vesmírné tělesa dostanou do jedné přímky, tak díky tomu, že měsíc i slunce vypadají zhruba stejně velké ze Země, protože měsíc je sice mnohem menší, ale taky je mnohem blíž, a tak může dojít k tomu, že měsíc zastíní slunce to je tady v této situaci, kdy máme zemi, měsíc a když si díváme ze země, tak vlastně přes měsíc nevidíme slunce. Říkáme tomu zatmění slunce. Zatmění slunce může vypadat třeba takhle, takže tohle to je měsíc a to, co za ním vykukuje, tak je slunce, to je nějaká sluneční korona. A, takže zatmění slunce Trvá jenom několik minut a je viditelné pouze na malém území. A jak jsem říkala, tak e, měsíc je hodně významný pro mytologii, tak zatmění slunce to byl natolik, nebo je doteď natolik výrazný jej, že když lidé v minulosti nerozuměli, o co se jedná, tak to muselo vypadat strašně strašidelně, že vlastně e, nějaké někdo požírá slunce. Takže byly různé rituály, jak to slunce zachránit. No a potom je tady tahle ta druhá možnost že země zastíní měsíc, takže tady máme země, měsíc, tady někde by bylo slunce, takže od slunce přichází záření. A když země zastíní měsíc, tak ten měsíc vlastně nám z oblohy zmizí, takže on je v úplňku, ale vejde do zemského stínu, takže zmizí a vrátí se zase do úplňku a vzniká zatmění měsíce. Tady je to vidět, takže uh, takhle nejdřív vidíme, Mm, vidíme úplněk a ten úplněk postupně se schová, takže měsíc není vidět, a potom zase zpátky přijde ten úplněk. A tady v tuhletu chvíli, kdy ten měsíc je schovaný, tak díky tomu, že se odráží v zemské atmosféře záření, tak ten měsíc dostane takovou načervenou barvu. A tak mi vlastně napadá, že zatmění měsíce na měsíci je vlastně zatmění slunce asi. Uh, no, jak jsem říkala, tak k, k tématu zatmění měsíce patří ještě slapové jevy a ty najdete na začátku videa pohyby oceánské vody, takže slapové jevy už nebudu dělat nové video, ale najděte si začátek videa pohyby oceánské vody. Tak kdo má nějaké dotazy k měsíci, k pohybu měsíce, tak uh, pište do komentářů a jinak se s váma těším na další setkání, takže pro dnešek naschledanou.